Naši dobrý den, tady se jenom hnota dnes. Slyšíme se? Ano, dobrý den. Nejste vidět, protože popište ten vstup do zápasu, kdy prvně vás tam trošku zaskočil Mesároš, ale pak jste dali rychle dva góly. No, asi by to bylo pro nás těžší, kdyby ta zpětná přihrávka na cepí se skončila v bráně. Tam to dobře přečetli, ale já myslím, že pak jsme do toho vlítli dobře a zaslouženě jsme vedli 2-0. A o poločase jsme si řekli, že musíme stejně nastoupit a přidali jsme hned, myslím, ve druhé nebo v první minutě třetí gól a to nás uklidnilo. Pokud si dobře pamatuju, vy jste nahrával na všechny tři góly, že? Nebo nejméně na dva, teda na ty dvě standardky, takže jak vidíte ty vaše gólové centry? Trošku jsme v týdnu potrénovali ty standardky. Máme pár signálů a myslím, že tam to bylo nějaké odražené, vrácený balón. Jo, vychází nám to, takže jsme konečně za to rádi, že si pomůžeme i standardkama. Jak je pro vás důležité, že jste po třetí, jestli dobře počítám, v sezóně vyhráli doma, teprve po třetí? No, už jsme si za to říkali, že krom Opavy, že je to bída vlastně doma, ty výsledky, takže... Chtěli jsme to tu urvat, viděli jsme, že Budějovice teďka trošku leží na nich deka. A chtěli jsme toho využít a podařilo se nám to. Za mě zatím děkuji. Dobrý den, pospíšil ČTK, já bych se chtěl zeptat, co se teda změnilo pod trenérem Weberem, že vlastně ze 3 zápasů 7 bodů a je to zase restart a bodový je hodně velký zisk. Tak vždycky je to takový nový impuls, když přijde nový trenér, tak jak to říct, je tam něco nového, chce po nás jinší věci. Nejsme tak čitelní pro soupeře, možná časem nás přečtou, takže zase budeme trénovat i jinší věci, ale myslím si, že teďka nám to jde, jsme v pohodě a jsme za to rádi. Jestli se nikdo neozývá, jestli to může ještě doplnit, říkal jste, že byste byli méně čitelní, ale trenér Weber říká, že si cení té vaší síly v osobních soubojích toho týmu. Jak to teda vidíte? Tak vyžaduje to po nás, že hlavně na té domácí půdě, že nesmíme dát nic zadarmo, každý souboj na 100% a zatím nám to vychází. Jak doma z Plzní tady jsme bojovali a venku ve Zlíně se nám to taky podařilo. Takže, jak jsem říkal, už je to super, jsme za to rádi, líp se regeneruje, když vyhráváte. Hned pondělí jedeme do Jablonce, takže nečeká nás nic lehkého. Dobrý den, tak máš pojď právo, už jste to naznačil, jdete do Jablonce, tak bude tohle ta nejtěžší zkouška zatím pod trenérem Weberem. Asi jo, asi máte pravdu, bude to určitě, i když Plzeň samozřejmě, taky to byla určitě těžká zkouška, ale Jablonec je to samé, že jo. Je to stop 4 nahoře a budeme se snažit vybojovat co nejvíce bodů z toho zápasu. Tak se ještě vrátil k tomu dnešnímu utkání, vedli jste v poločase 2-0, tak... Bylo téma, ta pověstná Čaparová past v kabině? Určitě jsme si říkali, že nesmíme hned na začátku dostat gól. A stal se právě opak, přidali jsme třetí a to byla pojistka. Sice jsme pak na chvíli přestali hrát, měli tam pár rohů, závarů, ale udrželi jsme pro Cipise čisté konto a to je důležité. To jeho první vlastně ligové čisté konto, tak věděli jste to, že to může být jeho první nula, nebo... To jsem netušil a já za tomu gratuluju. Konečně jsme mu taky trošku pomohli.
on nás podržel v minulých zápasech a teď samozřejmě taky. Cítíte třeba teď v kabině takový trošku uklidnění, že to tam, že teď ty body na přišly, protože vlastně, když přišel trenér Weber, tak tam asi byla menší deka po těch výsledcích a teď naopak, když se přichází ta bodová škoda, tak je to třeba i v kabině uklidnění? Jo, je tam lepší nálada vlastně předtím po těch zápasech, kdy se nám to nedařilo. Jak výsledkově, tak herně, vůbec nám to nešlo, nevím, co se s náma dělo. Ani šance jsme si nevytvářeli, střely jsme neměli na bránu, takže je to rozdíl velký, velký teďka. Jsme v pohodě a doufám, že to bude tak pokračovat. Jedním z aspektů to, že se vrátil Krističo, že vlastně to přijde, že poté, co se vrátil do sestavy, tak jste se vrátili zvedat. Tak on má svoje priority, dokáže podržet balón, otočit se s ním, hrát dopředu, má klíčové přihrávky, ale myslím si, že se celý tým zvedl. Miky hraje výborně na pravém beku a obrana nám teďka funguje, takže si myslím, šance si vytváříme, hodně střel, ze standardek jsme nebezpeční, takže teďka je to v pohodě.